and dangerous. Budou se dít věci. Možná. Si na to sundám mikrofony. Tak. Dneska budeme jít trochu kecat do toho raní. A tímto bychom... já dělám na rádiu Beat. To je nejlepší rádio v Čechách, prosím. A na Moravě Kež! A právě proto tady máme dneska kmotry. Jeden z nich z Beatu je. Takže já pozvu na pódium naše čtyři úžasný kmotry. Pozvu sem Supici ze Tří sester. Kde máme Supici? Supice tu není. Supice tu je! My jsme si to neplánovali, takže vůbec nevíme, co říct. Takže teď se na ní můžete jenom dívat a ona vám pak něco poví, že jo? Tak. Potom, když už jsme si teda zmínili Radio Beat, tak Standa Rubáš! To je on, pražský démon. Světoznámý, fakt světoznámý, protože hraje všude možně, dokonce i venku. Mlátič do škopků, kapely Dimitri, Stroj, Supergroup, Bujeník, Miloš Mejer. A konečně Terky splněný sen a kytarová legenda, pan Michal Pavlíček. To je sestava, co? To je paráda. Takže je na řadě, abych přestala kecat já a nechám slovo našim kmotrům, proč přijali naše pozvání a tak vůbec. Tak vám to podám. Odkud to vemem? Od dámy. Tak já jsem přijala pozvání, protože miluju Kate. Tady. To je Verča, to je moje nejlepší kamarádka! My jsme nejlepší kamarádky a hlavně holky, ať to hraje, jo? Děkuju. Pořádný zatleskejte. No, kurňa. Já jsem přijal pozvání, protože miluju Nikču. A protože jsou prostě dobrý, tak já doufám, že se to CDčko bude prodávat, ale hlavně, že budete chodit na koncerty a nejenom vy, že ty koncerty budou plný, ať budou hrát Diego někdekoliv. Tak, já jsem přijal pozvání, protože znám tady Kajdu už od studia na konzervatoři a ona hraje úplně skvěle na bubny. A já jsem ho viděl asi v létě na Masters of Rock, poprvé na festivalu, kdy to tam asi v 10 dopoledne úplně rozjížděli, celý ten areál prostě probouzeli a všichni byli unešený. Protože jsou skvělí, takže ať se daří tomu CDčku. Já jsem přijal pozvání, protože se mi prostě líbí, jak holky drtějí ty kytary. A jaký mají říz a mám radost a přál bych teda tomu CDčku, ať letí tím éterem a ať si najde ty svý fans a vám všem, ať se daří krásně. Děkujeme moc za krásný slova. A teď, abychom vysvětlili jednu zásadní věc. Proč každý z kmotrů drží jinou lahev? Většinou se křtí CDčko jednou lihovinou, asi šampáněm, já nevím. Ale my jsme divní, my každá pijeme svoje a nemohli jsme se shodnout na jedný. Takže, Michal Pavlíček drží slivovicu, ale nejen tak nějakou slivovicu. To je, prosím, jak asi někteří z nás ví, Terka je z Otrokovic a od Otrokovic. Terka miluje slivovicu a má svého vlastního dílera, jmenuje se Filip Skunovic, to je legenda, takže Terka má slivovici od Filipa Skunovic, tak.
Naše Kajda pije rum, takže Milda Mier křtí rumem. Námořníci pijou rum, je to pravda, ale ty už nepopluješ nikam. A Standa Rubáš drží moji tajnou lásku Jägermeistera. No a protože Katie je úplně jedno, co pije, tak se vybrala zelenou. Takže my otevřeme jedno to CDčko a poprosím kmotry, jak nám to polujou, jak se sluší a patří. Můžete je pozbuzovat. Potlesk pro naše debutové album Dirty and Dangerous! Na vaše! Ještě jednou velký potlesk, Michal Pavlíček, Miloš Mejer, Standa Rubáš, Supice! Děkujeme moc krát, je nám ohromnou ctí. A za to, že nám tak hezky dorazili, tak jsme se shodli, že každý z nich by měl dostat naše reklamní tričko. Válí se nám zde. Já mám tričínko pro Miloše Majera. Předám ho za Kajdu, která je moc daleko. Mildo, proč nepředám tričko Supici? Protože se rozhodla podpořit naší kapelu a odmítla ho obdržet zadarmo. Takže Supice má tričko, ale je tak perfektní, že si ho koupila za svoje těžce vydělané peníze. A já si ji kvůli tomu vezmu za ženu. Mimochodem, kdybyste chtěli následovat posledních módních trendů a mít ty samá trička, jako mají naši kmotři, tak Stánek s merchandise je tamhle vzadu, obsluhuje ho náš úžasný David Staněk a můžete si tam zajít a pořídit si třeba i mimo jiné ty trička, CDčka nebo pivo z pivovaru Lužiny. Je tam toho spousta, takže si vybere opravdu každý. Kromě Standy Rubáše. Takže tím pádem by tato oficiální část byla asi ukončena, ale to není všechno, protože my jsme si připravili překvapení a jak už si můžete všimnout, tak se nám tady kolega Miloš sáčkoval za bicí. Díky moc krát. Co to asi bude? No, trošku začátečnický, ale já mám zase. Tak jsem asi přišla o místo. Tak jo, on Miloš je takovej jazzový pomalej bubeník, tak jsme se rozhodli dát mu takovou naší baladu. Let's get wasted. All of
Dangerous!